je tady ta slečna někde? Jste vy, jo? Jste tady? Ano. Pojďte to s náma dát. Pojďte ji podpořit. My tak běžně objíždíme koncerty a zpíváme. Dámy a pánové, Monika! Moni, ty jsi to zpíval v pohodě, to bylo super, ty to znáš, vzpomněj tu pecku. Já když tak ti pomůžu, už ji znáš líp než já, takže zkusíme to společně? Jasně. Tak jdeme na to. CD hra. Tenhle příběh vypráví o tom, jak Vašek jednou koukal na Instagram a Monika sdílela příspěvek, kde sedí v autě, drží v ruce nějaké chrastítko a zpívá písničku. Vaškovi se to natolik zalíbilo, že jí napsal, že musí v Ostravě, kam jde na koncert, zaspívat s ním tento duet. Monika bez mrknutí oka řekla, to je snad jasný, jdeme do toho. A právě stojí tady, jdeme na to! Ho, ho, ho. Však slávě peníze, každý den zájí stříc a pak jistí si samé měli rád, jinak možná už nic, chtěl jen pás stáda koní a ten střímí taky brní a bábu ví, ten střím neví tomu. Ten svůj klobouk. Chtěl jenom dívat ten svůj klobouk. Jednou však Slávě peníze, každý den zválí stříc a pak jistí svým somrem měli rád, jinak možná už nic. A jednou však ráno se zvedla a už jí neviděl víc. Vzala mu hoj černý sombrero a ten muž o tom neměl už nic. Chtěl jen pás stáda koní a ten střímí taky broní a bábu ví, ten střím neví dobou. Jenže mu nezbyl ani klobouk. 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 Monika! Děkujeme, velký potlesk pro Moniku! Krásný, neskutečný hlas, úplně skvělý. Děkujeme, tak to bylo dobrý kusí, ne? To šlo, ne? Necháme si jí. My si tě necháme, prej. Ne. Ne, tak to je fakt, to bylo opravdu neplánovaný. Opravdu to bylo, jak jsem říkal, až jsem před těma jsme si prohodili 2-3 věty a jsem strašně rád, že to takhle dopadlo. Úplně skvělý. Tak, my teďko